Gabriela Demeterová. Já moc děkuji za pozvání, ráda jsem dneska tady s vámi byla a přeji vám v novém roce nejenom hodně štěstí, lásky a všech vašich splněných přání, ale hodně slušnosti a slušných lidí, abyste měli kolem sebe, protože to nám teď trošku chybí, takže držme se všichni. Děkuji moc, vždycky se loučíme písničkou. Jinku, je to na tobě. Takže opravdu končí. Končíš. Tak pojďme. Můžeme začít. Nejsem skatman, nejsem pilarka. Ondro. Můžeme rovnou. Už tak tam nejvící rád. Tak co se vám nelíbí, je mi další pěkonalej. Jak se točí, nemiluju lepé ruky. Radši chodím na kankánce, uvěte a studujte jejich rety. Martin a Erika Pečovi.